Já vás srdečně zdravím, tady je Hradžnýš a vítám vás u nového pořadu. Tentokrát se budeme dívat do oblastí, které potřebujeme nějakým způsobem produchovnit. Možná byste mohli myslet na nějakou oblast, ve které cítíte, že je to těžké, ve které cítíte takovou tíhu, která vám vlastně neumožňuje nějaký nový pohled na věc. Vlastně vždycky, když se k té věci vrátíte, vždycky, když na ní myslíte, tak na vás padne ta tíha, úplně ji cítíte fyzicky. Tak na tuhle tu záležitost teď myslete. Je docela dost možné, že s touhle záležitostí si tady budete pracovat nějaký čas, protože tady se nepotkáváme naposledy. A možná, že pokaždé dostanete jinou informaci, jinou kapku k tomu, abyste mohli s tím něco udělat. A já jsem si tady připravil karty jak nahoře, tak dole. Mám tady po ruce také tarot pana Rohlíčka, ten určitě všichni znáte. A nevím, jestli ho použiju, dal jsem si ho sem, uvidím. Tak co bychom potřebovali, a vidíte, možná na to se zeptám pana Rohlíčka. Pokud je tam někdo, totiž kdo neví, co by to mělo být, na co bychom se měli zaměřit, možná, že teď jste honem rychle uvytržení z toho, že byste měli vzpomínat na to, v čem se cítíte těžcí, tak pro vás by tu teda byla karta, která nám něco k tomu poví. No tak, ona nám to moc neusnadila. Máme tady rytíře mečů a vidíme tam pana Rohlíčka, jak směřuje na koni kupředu písčitou krajinou. Ten kůň je úplně strhaný a pan Rohlíček chce stále a stále bojovat. To znamená, jenom nám to potvrzuje ten záměr, nerozšiřuje nám to ten vhled. Tak už to nebudu natahovat a podíváme se pomocí karet jak nahoře, tak dole na to, co s tím, co bychom měli udělat, jakým způsobem bychom měli tu skutečnost produchovnit. Tak, vytáhl jsem kartu životní cesty, možná vám ji dám takhle kousíček blíž, abyste si ji dobře prohlédli. Princip nahoře máme, tuším, letní den, jestli se dívám správně. Princip dole, rozchod a syntéza míjení podstatného. Pokud máme něco produchovnit, tak to musíme udělat tím, co je nahoře. To je tou energií letního dne. Možná to bude znít teď trošičku obyčejně, ale jenom si vemte, když ráno vstanete a venku je buď zataženo, nebo prší jako z konve, chtěl jsem říct, leje jako z konve, možná si řeknete, tyjo, to je ale hnusně. A ten duchovní princip letní den říká, oceň i to, jaké dneska je právě počasí. Dneska krásně prší. To miluju. Neříkám, že byste si měli lhát do kapsy, ale abyste rozpustili tu tíhu, kterou cítíte, a možná je to zatím tíha všedních dní, pokud jste si ještě neujasnili nějakou objednávku, tak pak zařeďte energii letního dne. Co dál? Čím dál byste mohli prosvětlit tu tíhu. Tohle to byl jednoduchý příklad. Co vás ale napadá? Co dál byste mohli zhodnotit jinak ve svém životě? Nezapomeňte, že tahle energie je pro vás teď potřebná k tomu, aby váš život byl produchovnělý, aby tam bylo víc moudrosti. Což znamená, že když tam máte vnitřní kritiku nebo vnitřní negativní postoj, nebo nebudu říkat negativní antagonistický postoj, tak
Potom nezískáváte z té situace vše, co byste mohli. Možná je pro vás důležitá zkušenost sdílení radostných věcí s druhými. Možná je pro vás důležitá zkušenost být ten jediný, kdo je naladěný pro tu danou věc. Protože samozřejmě záleží na vaší situaci, na tom, kde jste a s kým pobýváte. Někdy ten letní den nežijeme proto, protože vedle nás je někdo, kdo tu energii má těžší ještě víc než my. Kdo nemá pořešené nějaké věci a konec konců je úplně jedno, proč ten dotyčný člověk má náladu, jakou má, energii, jakou má. Protože to není naší odpovědnosti. Ano, z hlediska nějakého mistrovského pohledu, potom mám odpovědnost za celý svůj svět. Ale tady cítím, že ten letní den musí zazářit nejprve pro mě. Ne pro druhého. Pro mě. A neměl bych se nechat zvyklat svými strachy z toho, že se naše cesty rozejdou. Já vnitřně stojím za svým letním dnem, za svým, chce se mi říct, úctyhodným pohledem na svět. Dokážu ocenit věci, které jsou kolem mě. Možná nějakou částečkou své bytosti se vaše negativita někde objeví. Možná někdy tu a tam prohlásíte, no ale mně se nelíbí český filmy. No ale já nemám rád český autory. Nebo nesnáším komiksy. Nebo něco jiného. Ten letní den vyžaduje takovou tu energii, ležím u vody, na dece, mám tam před sebou komiks, možná tam mám smartphone s nějakým českým filmem a já si to jen tak pustím a nemusím to soudit. A nebo to tam nechám ležet, nechám to tam prostě jednoduše bejt, můžu se jít vykoupat, můžu jít dělat něco jiného. A nemusím směřovat tu energii tím způsobem, že tu druhou věc obtěžkám svým názorem. Chtěl jsem říct rádoby názorem, ale možná bych někoho urazil. To se mi nechce. Takže letní den je váš klíček do našeho dalšího setkání v tomhle prostředí. Ano? Takže řekněme třeba 30 dní. Zkuste to. Je to taková výzva, nevýzva. Já vás nechci vyzývat, protože každý z nás cítí, jestli toto je jeho pravda. A nemůžu říct, že by Rajneeshova pravda byla pravdou všech ostatních. Takže nechte to na sebe působit, co se vám z toho líbí, použijte. No a my se uvidíme třeba zítra. A pokud se vám tenhle pořad líbil, dejte like, sdílejte, napište nějaký pěkný komentář, pošlete svým přátelům, no a mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mohzéšová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Cítíš se zmatený? Cítíš se zmatená? I to se může stát. Jeden den se probudíme, přijde ten den blbec a od rána se nám nedaří zasoustředit se na to, co je podstatné. Všechny události se nám bortí pod rukama. My vybuchneme buď v hněv, anebo v pláč a máme dojem, že už toho je prostě moc. Chceš tomu předejít? Můžeš se mnou probrat svoji situaci ve Skype poradně. Každých 14 dní jsem tu pro tebe a není nic jednoduššího, než se objednat.